Do programu Diagnostics se přihlásíte na webové stránce diagnostics.surmont.org za použití předem přiděleného hesla. V případě, že se jedná o diagnostiku rakoviny, zvolte nástroj Bianta. Bianta vám nabízí několik možností, jednou z nich je také procesní model. Zde se dozvíte, jak Biantu správně používat a pro jaké konkrétní případy je určena. Pro vytvoření nového dotazu zvolte Přidat nového pacienta. Vyplňte údaje pacienta. Pole jméno a příjmení nejsou povinná a taky je můžete zašifrovat unikátním klíčem, který je přidělen pouze vám. Po vyplnění jména a příjmení vyplňte pohlaví a rok narození pacienta. Tyto údaje jsou potřeba pro správné vyhodnocení rizika patologie. Data o pacientovi můžete také importovat z dřívější databáze ve vašem počítači. Zadaná data můžete také jednoduše smazat. Dále můžete nastavit cut-off hodnoty pro jednotlivé markery podle konkrétních metod, které používáte ve vaší laboratoři. Vyberte nádorové markery. Na výběr máte k dispozici 25 druhů testovaných markerů. Po vyplnění všech hodnot a potvrzení pacienta se vygeneruje výsledek. Zde jsou detaily zadaného pacienta, včetně všech zadaných hodnot markerů a následuje výstup seřazený podle nejvyšší pravděpodobnosti výskytu daného druhu rakoviny. Najdete zde název rakoviny spolu s procentuální pravděpodobností výskytu. Výsledný report je také možné stáhnout v PDF formátu a dále jej například uložit nebo vytisknout. Vytvořené dotazy zůstávají uložené online a je možné se k nim vrátit později při dalším přihlášení. Pro více informací neváhejte kontaktovat diagnostics@surmont.org.